Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN111 se věnuje řešení kvadratických rovnic. Kvadratická rovnice s neznámou x je každá rovnice tvaru ax na druhou plus bx plus c rovná se nule, kde a, b, c jsou reálná čísla, přičemž a je různé od nuly. Pro její řešení můžeme využít tzv. Diskriminant, což je číslo, které vypočteme ze známých koeficientů a, b, c kvadratické rovnice. Diskriminant vypočteme b na druhou minus 4ac. Jestliže je diskriminant kladný, má kvadratická rovnice dva různé reálné kořeny dané vzorcem x1, 2 se rovná minus b plus minus odmocnina z d lomeno 2a. Je-li diskriminant roven nule, má kvadratická rovnice jediný kořen, takzvaný dvojnásobný, který je dán vzorcem x1, 2 rovná se minus b lomeno 2a. Bude-li diskriminant záporný, pak tato rovnice nemá žádný reálný kořen. Příklad první, řešte rovnici 2x na druhou plus 5x minus 3 rovná se nule. Nejdříve určíme jednotlivé koeficienty a, b, c a dosadíme do vzorce pro výpočet diskriminantu. V našem případě je koeficient kvadratického členu a roven 2, koeficient lineárního členu b roven 5 a koeficient absolutního členu c roven minus 3. Dosadíme b na druhou je 5 na druhou minus 4 krát koeficient a je roven 2, to znamená krát 2, krát koeficient c je minus 3, rovná se 5 na druhou je 25, minus 4 krát 2 je minus 8, krát minus 3 je plus 24, rovná se 49. Nyní dosadíme do vzorce x1, 2 rovná se minus b plus minus odmocnina z d lomeno 2a. To znamená minus 5 plus minus odmocnina d je 49 lomeno 2 krát 2 rovná se minus 5 plus minus odmocnina ze 49 je 7 lomeno 2 krát 2 jsou 4. Nyní řešení rozdělíme. Minus 5 plus 7 lomeno 4, minus 5 plus 7 je 2 lomeno 4, což je 1 polovina. Druhé řešení. Minus 5 minus 7 lomeno 4 rovná se minus 5 minus 7 je minus 12 lomeno 4 se rovná minus 3. Daná rovnice má dva reálné kořeny a to čísla minus 3 a 1 polovina. Příklad druhý, řešte rovnici x na druhou minus 12x plus 36 rovná se 0. Určíme jednotlivé koeficienty. Koeficient kvadratického členu a je roven 1. Koeficient lineárního členu b se rovná minus 12 a koeficient c je roven 36. Dosadíme do vzorce pro výpočet diskriminantu. B je minus 12 na druhou, minus 4 krát, a je 1, c je 36, rovná se minus 12 na druhou je 144, minus 4 krát 1 krát 36 je 144, rovná se 0. Dosadíme do vzorce pro výpočet kořenů. X1, 2 rovná se minus, koeficient B je minus 12 plus minus odmocnina diskriminant jsme vypočítali, že je roven 0, lomeno 2 krát koeficient A je roven 1.
rovná se minus minus 12 je plus 12, plus minus odmocnina z nuly je 0, lomeno 2 krát 1 je 2, rovná se 12 plus minus 0 je 12, lomeno 2 rovná se 12 lomeno 2 je 6. Daná rovnice má jeden dvojnásobný kořen, a to 6. Příklad třetí, řešte rovnici. 4x na druhou minus 3x plus 1 rovná se 0. Nejdříve určíme koeficienty. Koeficient a je 4, koeficient b je minus 3 a koeficient c je 1. Dosadíme do vzorce pro výpočet diskriminantu. B je minus 3, to celé na druhou, minus 4 krát koeficient A je roven 4, krát koeficient C je 1, rovná se minus 3 na druhou je 9, minus 4 krát 4 je minus 16, krát 1 je minus 16, 9 minus 16 je minus 7. Je-li diskriminant záporný, daná rovnice nemá žádné řešení. Dosadíme-li do vzorce pro výpočet kořenu kvadratické rovnice, dostaneme minus koeficient b je minus 3 plus minus odmocnina diskriminant je minus 7 lomeno 2 krát 4. Máme tady odmocninu ze záporného čísla, která v oboru reálných čísel není definována, proto daná rovnice nemá řešení. Příklad čtvrtý, řešte rovnici x na druhou plus 4x rovná se 0. Daná rovnice je kvadratická rovnice bez absolutního členu, to znamená koeficient c se rovná 0. Koeficient kvadratického členu je 1 a koeficient lineárního členu je 4. Dosazením do diskriminantu dostaneme 4 na druhou minus 4 krát 1 krát 0 rovná se 4 na druhou je 16 minus 4 krát 1 krát 0 je 0 rovná se 16. Dosadíme do vzorce pro výpočet kořenů kvadratické rovnice minus 4 plus minus odmocnina z 16 lomeno 2 krát 1. Odmocnina z 16 je 4, to znamená dostaneme kořeny minus 4 plus 4 lomeno 2. Minus 4 plus 4 je 0 lomeno 2, což je 0. Druhý kořen minus 4 lomeno 2 se rovná minus 8 lomeno 2, což je minus 4. Daná rovnice má dva reálné kořeny minus 4 a 0. Tuto rovnici jsme mohli řešit i bez využití vzorce pro výpočet kořenů kvadratické rovnice tak, že na levé straně rovnice vytkneme x z daného výrazu a dostaneme x krát závorka x plus 4 rovná se 0, což je rovnice v součinovém tvaru. Součin dvou výrazů se rovná 0, jestliže aspoň jeden z výrazů je roven 0, to znamená x se rovná 0 nebo x se rovná minus 4. Opět jsme dostali dva různé reálné kořeny. Příklad pátý, řešte rovnici x na druhou minus 16 rovná se 0. Tato rovnice je kvadratickou rovnici bez lineárního členu, to znamená b se rovná 0, koeficient a se rovná 1 a koeficient c se rovná minus 16. Dosadíme do vzorce pro výpočet pro diskriminant a dostaneme 0 na druhou minus 4 krát 1 krát minus 16 rovná se 0 na druhou je 0, minus 4 krát 1 je minus 4 krát minus 16 je plus 64. Dosadíme do vzorce pro výpočet kořenů kvadratické rovnice. x1, 2 rovná se minus 0
plus minus odmocnina ze 64 lomeno 2x1. Odmocnina ze 64 je 8, máme tedy plus minus 8 lomeno 2. Jeden kořen je tedy 8 lomeno 2 je 4. Druhý kořen minus 8 lomeno 2, což je minus 4. Daná kvadratická rovnice má dva různé reálné kořeny, minus 4 plus 4. Tuto rovnici jsme mohli řešit i bez využití vzorce pro výpočet kořenu kvadratické rovnice. Výraz na levé straně můžeme rozložit podle vzorce na x minus 4 krát x plus 4, což je opět součinový tvar. Součin dvou čísel se rovná 0, jestliže aspoň jedno z čísel se rovná 0. V našem případě x minus 4 rovná se 0 nebo x plus 4 rovná se 0. To znamená, jedním kořenem je číslo 4 a druhým číslo minus 4.